Ale mám má vzpomínku, jak jsem v Roxy, který je vyprodaný. A říkám si, ty vole, já nikdy nemůžu zažít tohle. Já jsem měl pocit, že to jsou super hvězdy, který vyprodali Roxy. A teď je pro tebe běžný, že si plánuješ 2 až 3 termíny v Roxy a vyprodáváš to celý život dokola. Víc, víc. A vlastně ti to začne srát. Je tu někdo, kdo chce víc? Víc, čeho? Víc, co? Víc, víc. Jsme tam, kde jsme chtěli být. Víc, čeho? Víc, co? To je velká věc. Rekonstrukce života normálně. Jsme vole, jenom furt byli zhulení a chtěli jsme tím změnit svět. Z fanouška se staneš aktivní součástí, což bylo super. To když jsme vzali Trafora, tak to byla výhra, že ho, protože Trafor měl auto. Když takhle děláš ve studiu celou dobu a zabíjí tě to, tak chceš jít na ten koncert, tam to takhle zarepovat a po tom koncertě se chceš zbláznit. Až nám z toho jako všem skoro jedlo. Bavíme se alkohol, drogy? Co děláte, že? Co máte nabídnout? Co bude, až nebude rap? Co bude, až nebude PSH? Jedeme dál, nebo jak?